tam svého jednoho studenta, Jošku Tkáčíka, na tom APLSu, na tom projektu se podíleli vlastně 4 a posléze 3 studenti. Joška je tady, myslím si, zastoupí dostatečně, protože je technologicky velmi zdatný a má vlastně na vzniku té interaktivní učebnice nebo toho interaktivního materiálu opravdu největší podíl. Tak Joško, předávám ti slovo. Já děkuju a přeji dobrý den všem a jenom bych chtěl na úvod říct, že interaktivní publikace je vlastně soubor videí, které jsou pro různé platformy operačního systému a snažili jsme se v nich zachytit základy práce s vašima tabletama, protože jsme i na základě nějakého výzkumu i při pozorování vás došli na to, že s tím jsou problémy a jde o to, že tuto publikaci můžete použít jak vy nebo vaši učitelé, tak i příští další generace učitelů s tabletama. A jenom tak bych vám teď chtěl ukázat, jak to asi vypadá. Jak to máte uloženo na té fleši, kterou máte takový vám? Tak tak na vašich flashkartách máte jednu z těchto verzí, je to buď pro tablet Apple iPad, pro Android nebo pro Windows 8. Já to budu demonstrovat asi na tabletech s Windows 8. Takže otevřete si soubor, který máte nachystaný a v něm jsou další 3 části digitální učebnice a veškeré, co potřebujete udělat, je kliknout 2x na ikonku spustit. Měl by se vám otevřít webový prohlížeč, například Firefox nebo Internet Explorer, po případě Google Chrome, a v něm se vlastně spustí interaktivní učebnice. Interaktivní učebnice je rozdělená do několika kapitol, zhruba těch 14 až 16, v závislosti na operačním systému, s tím, že je tam nějaký úvodní slovo, nějaký závěr. A samotný digitální obsah je rozdělený do menších kapitol. V první části se věnujeme popisu samotných zařízení, takže máme tam nějaké modelové zařízení a vysvětlujeme v instruktážním videu to, jak fungují jednotlivá tlačítka, co se stane, když zmáčknete kombinaci těchto tlačítek, co se stane, když zmáčknete to tlačítko víckrát a k čemu slouží všechny konektory na vašem tabletu. Můžu ukázat možná nějakou ukázku. Tyto první videa mají velmi specifický formát, na kterém vystupuje moje spolupracovnice z našeho projektu Lucka, která drží v rukách dotykové zařízení a postupně během asi 3minutového videa prochází veškeré podrobnosti, které se týkají jeho fyzického popisu. Tady třeba vidíte detaily na konektory, které na tom zařízení jsou dostupné. V druhé části této učebnice se věnujeme základům samotné práce. Třeba tady máme video s domovskou obrazovkou, kde je komentována práce, jak se orientovat na domovské obrazovce, k čemu slouží jednotlivé ikony, co se stane, když najedete na tam nebo tam. A tak. V součástí ale všech kapitol je kromě samotného videa i krátký textový popis, kde jsme se zaměřili na nějaké typy a triky nebo nějaké lehčí rozšíření toho, co je v samotném videu, ale primárně učební zdroj nebo informační zdroj je to samotné video. Tak to vlastně třeba v této učebnici probíráme pak postranní panely, jak se připojit k Wi-Fi sítím, jak si stáhnout nové aplikace, práce s e-mailem, s kalendářem. A jako poslední dvě videa jsou, jak pracovat s aplikací Google Disk, vzhledem k tomu, že i během školení většina z vás vlastně popisovala, že odstrádají nějaký systém toho, jak si ty vaše soubory z počítače převádět do vašich tabletů nějakým jednoduchším způsobem, tak jsme se rozhodli vám demonstrovat vlastně úložiště Google Drive nebo Google Disk a v něm vlastně vám ukazujeme, jak to skutečně funguje, že stačí mít ty soubory na úložišti a jsou dostupné z tabletu, z počítače, z mobilního telefonu. A co se týče obsahu, je to asi všechno k této digitální učebnici.
Máte ji na svojich fleškách a bude určitě dostupná i na webu Interesu, kde si v případě potřeby budete moct v budoucnu stáhnout. Pokud byste měli jakýkoliv dotazy, můžete se mě zeptat přímo, nebo na konci poslední stránce je uveden nějaký kontakt na přímo náš autorský tým lidí, který to vytvářel, takže určitě se nebojte se zeptat. Jenom poslední technická informace. Tato prezentace je spustitelná pouze v webovém prohlížeči, takže kdyby vám to otevřelo něčím jiným, tak to vždycky otevřete ve Firefoxu, Google Chrome nebo Exploreru a bude to fungovat.